No a už, a tak a ticho a Karel bude vyprávět. Hele, lžící takhle. No. Už kouřil vůbec. Prosím tě, zatím, za rádiu Kdyby nekouřil, tak už umřel. Škoda, že to nemůžeš natočit a udělat na to dívko, z toho dívko. Můžu, Já bych si to koupil. můžu, ale musíte mlčet a Karel vyprávět, jinak to nedáme. Ticho! To neudržíš, Kubiku. Tak já vám všechno to povídali potom, jak je svatá Bibli psáno, jak Ježíš u 12 apoštolů je na ta kocapek, na ta moře, to ta voda Jeruzaléma. No, tak to byli, jak je Bibli psáno, byli jednou jeden moře. Ja, aber víte vy vůbec, co to být? Moře? Ne. Ja, moře, to není být ein Rybník. Aber ani zwei Rybník není být moře, aber moře není být ani drei Rybník. Může to být moc Rybník dohromada. No a na ten moře byl Bože. Aber víte vy vůbec, co to být Bože? No, Bože, není být ein Fitter, ani zwei Fitter není být Bože. Bože, není být ani drei Fitter, kurva stimmt. Bože, to být moc Fitter dohromada. A na ten Bože, potom můžete kotat. Ale já stejně blbák, jestli se vidím, že vy neví, co to být kocapek. No já. Jak by český řekla to ten prtel. Já, víš schon. Kocapek to není být ein Snecký. Aber ani zwei Necký není být kocapek. Kocapek to není být ani drei Necký. Kurvič, kocapek to být moc. Necka dohromada. A ten kocapek und ten 12 apostol und Ježíš dělat na ten moře. Prsto pšenu, prsto sádu, prsto pšenu, prsto sádu, prsto liva, prsto prava, prcem, prcem, děvče, dapše, prcla. A pan Ježíš und ten 12 apostol volá na ten chore. Pani Peterková, Hilfe! Aber Penny Peterková šláp na ten otoman zavřenej voka. A kocapek porád, presto přejdu, presto zádu, presto liva, presto prava, prcem. A pan Ježíš u 12 apostolů zase volá, mein Gott, Pani Peterková, Hilfe! Pani Peterková otevří jeden vok. Povídá, moře, kůž, to ten petel. Ale moře není být kůž, moře není být kocapek, podá prsto přejdu, prsto zádu, prsto liva, prcem, děvče, lepše, krcla. A pan Ježíš, ten 12 apostol, plej přes tak landr do ta moře a volá Pani Peterková, kurpič chore, mein Gott, Hilfe! Tak Pani Peterková volí jeden bok, další druhý bok a moře kůž. Může není být kůž, ale moře spadá prcem, kocapek, děvče nechce prcla. Tak Pani Peterková tupne ten fus od ta sema páša. Moře, kurpič, co ten prtel kůž, povídám. A ein Moment být moře kůž. Und Ježíš und 12 apostol, jak je svatá Bibli psáno, šťastné to plula do ta porta Jeruzaléma. A já